Halo, někdo uvnitř? To je divný. Tohle teoreticky mohl být odkaz na Vestínu Havrana, kdy vám takhle někdo odpoví. Je tam někdo? Nikdo. Ještě že tak. 14. Jak stát ukládat, takže co je tu ještě, na co jsem nepřišel? Tomu koni bych něco asi mohl dát, že jo? Já mám slámu ještě nějakou. A? To žere sám on, nebo co? A furt má tu grafiku, počkat, co se to děje? Ten se tváří, jak moje ségra na prvním rande. Taky to bylo... Hele, lano. Dlouhý lano. A kdo si ho takhle byl... Čau. Máme ještě seno? Ne. Čas si to nahrát. Kež bych viděl, co dělám, že jo? Potřebuji vidět. To? Aspoň nevidět, co jsem tady řešil, ale... proč mě to dalo mimo okno? Já jsem neměl myšu mimo okno. Tomu krapet nerozumím, ale dobře. Nebo aspoň u mě vizuálně jsem neměl, jak to bylo v skutečnosti. To... Bravo. Já on žere, já mu to seberu. Musím počkat, až dojde ten timer, protože v momentě, kdybych tu chvíli odešel, tak to hra spadne s těma časovačema. Vím, jak to funguje, nebo spíš vím, jak to nefunguje a co to má za hlody. Hora, mám lano. Musím to uložit. To dokonce vím, co dělat, to je zázrak. Kovovi. Další věc, co se mi stala, je, že tady tohleto teďkom nahrávám po videu, kdyby někdo chtěl odkaz, stačí říct, s názvem Balada o rozbitém počítači. Mám jinou základní desku, která je ze second handu, protože mi ta předchozí jsem myslel, že je rozbitá, nevědětně není, takže si budu zase zpátky. Ne. Kiosk. No a ten týpek, co měl tu základní desku, co tam mám teď přede mnou, tak měl zakázanou hardwarovou akceleraci virtualizace. Díky čemu mě nenajížděl virtuální systém, který mám tuhletu hru. A psal mi to úplně dementní chybu, která nemohli napsat, hele, máte to vypnutý. Ne, musel jsem na to hodiny předtím přicházet, to už je dávno. Hele, prodejnička, no fakt nejsem rasista, ale přesto doufám, že tam neprodává Vietnamec. A hele, stánek s divným prodavačem, co pak si asi koupím? A kurva. No, tak nic. To smrdí tím... Kde mám prachy? Kolik mám peněz? Kde mám prachy? Já jsem... vyhrál hromadu peněz, ale nejsou tady, tak by mě zajímalo, jakým způsobem to teď funguje. Ale fakt to mám uložit, můžu to vyzkoušet. Stánek s divným prodavačem. Hele, líbí se mi tamhle ten pitlík sádry. Kolik? No, tak nic. A hele, stánek s divným... To je nějaká veverka tam? A hele, barvičky, ty chci. Cože? $13 si cvok? No, tak nic. A hele, stánek... Neříkejte mi, že budu muset znova jít do pokru. Jejda, legrační medvěd, hej to sem. $31 si ulítne. Sorry, to si můžeš nechat. $31 v té době, to bylo hele, super. stánek s divným prodavačem. Co pak si asi Co chceš za tamhle tu čepici? Co? $30? Jo, 29. To už je lepší. No, tak nic. 29,99. Ještě přihodit těch 9 centů. Tak. Pixel hunting, městu, fajn. Není tady kámen na zemi, který bych musel zvednout. To něco bylo. Jo, to je pořád nahoru. Jo.
Čas to uložit. Zjistit, co je nahoře. Bum. A jak moc umřu? Nevím, jak to je. Pohled, tam asi půjde lano a šutr. To mi připomíná, to mám takový déjà vu z původního horkého léta, jako z vytváření jakýhosi čehosi. Kámen. To je zajímavé, že některé věci... To nebylo jako, že to pokec. Nějaký Pařízek nebo co. Moje učitelka češtiny se jmenovala Pařízková, ale vypadala úplně jinak. Jo, to proč tak pojmenovaný, to je hrozný. Jejda, to je ale balvan. Obrovský balvan. Tak, kdo s ním dostane po šišce tentokrát? Lalalala. No. Teď tam můžu jít a můžu jít i tudy. Tak to jsem zvědav. Takový chelkací, ale většinou taková jedna věc z nich. Co? Zůro divočiny, co? Neodpravím? Můžu a zašel jsem za obrazovku. Mě zajímá, co se stane, když se zeptám tady teď. Pravím. Popis. Jejda, někdo tam je? Haló? Prosím tě, Svalovče, nevíš náhodou, kde můžu dostat nějaké instrukce? Já jsem totiž šerif. Fakt? Gratuluju. V hospodě. Co v hospodě? V hospodě se zeptej. Díky, tak já zas jdu. Jistě. Jak přímo, čare? Oproti terce. Můžu prokecat všecky. Jo, ten má ránu. Toho by se nepolekal ani můj strejda Heřman, na to už nějaký lupič. Nazdar strážníků, já jsem Majer. Frajer? Já jsem ne, Cože? to už vůbec ne, ale zase taky mě těší. Si to uloží, než ta spadne. Zase jednou. To je už jako neustále ukládat. Čeká ve frontě. Někdo by mu měl říct, že to okýnko, u kterého stojí, je zavřený. Ten druhý bude jiný popis? Ten tu asi čeká už dlouho. Má jiný popis. Vůbec nechápu, jak někdo může u takové kreatury schovat peníze. To já bych mu nesvěřil ani ségru, na to svoje prasátko. Hele pokladníče, ty tady asi spravuješ prachy, co? Co? Oni jsou rozbitý. Půjčíš mi? Co? Prachy, šašku. Nejsem šašek, jsem pokladník. Kdybych byl šašek, byl bych tady šerife. Ale nech si to, jo. Jo, vždyť říkám, že ti nic nepůjčím. Co kdybych ti dal něco do zástavy? A co? Že by luxusní jachtu nebo vilu na Bahamách? No, měl bych tu jednu šerifskou hvězdu. Pche, Žánovní revolver. 2krát pche. A nebo ti můžu dát do zástavy vězně. Mám ho tady hned vedle. To jako Jeronýma, jo? No to bys mě vytrhl. Jak by vešel, tak by se automaticky postavil tady do té fronty. A stál by tam a stál a stál. Tak se jdi bodnout. Bodnout, jo? Já, jo? Ty se jdi bodnout, ty. Obludo jedna. A sakra, máme návštěvu. Přepadení! Co? No, mě to zrovna vyhodilo z okýnka, protože... Právě se nabíjí. Kurva. Myslím, že jsem umřel. Jo, já jsem zdechl. A neměl jsem to uložený, nebo jo? Budu překvapený, jestli... Ne, měl jsem to uložený. To jsem fakt tady nečekal. Takže... Já si jdu vypnout svou moudrý upozorňovač, který mě vyhodil z herního okýnka.
v momentě, kdy začala přestřelka, takže já jsem se do toho nemohl nakliknout. Špatný okno. Což jako přesně v tu nejhorší možný moment se mohlo, prostě tomu člověk neuvěří. To jich tam mám pár za den, jo, a prostě to trefí přesně takhle dokonale.